divizi výročí osvobození Československa sovětskou armádou! Československa sovětskou armádou! Příslušníci Sboru národní bezpečnosti a lidových milicí, soudruzi a soudružky. Zdravím vás v den oslav nejšťastnější události našich dějin, v den oslav 6. výročí osvobození Československa sovětskou armádou od hitlerovských okupantů. 6 let uplynulo od té doby, co náš lid přijal z rukou sovětských vojsk, vedených generalisimem Stalinem, svobodu své vlasti, svobodu svého života a právo rozhodovat sám o dalším osudu své země. Za těchto 6 let se náš lid znovu a mnohokrát přesvědčil, že národy Sovětského svazu a jejich veliký vůdce Stalin jsou nejlepšími jeho přáteli. Ještě jednu zkušenost nám však přineslo uplynulých 6 let a zvláště léta poslední. Tato zkušenost ukazuje, že imperialisté se nikterak nepoučili z poslední světové války a připravují stále usilovněji novou světovou válku. V této válce by chtěli zničit Sovětský svaz, lidovou Čínu i ostatní země, kde lid vyhnal kapitalisty a sám se chopil moci. V této válce by tedy chtěli zničit i Československo, zatáhnout je do svého područí a vrátit všechno bohatství země do rukou kapitalistů a velkostatkářů. Těchto zkušeností musíme být i soudruzi a soudružky stále pamětliví. Ty určují i další úkoly vás, vojáků, členů Sboru národní bezpečnosti a lidových milicí.
čím silnější a zdatnější bude naše branná moc, tím pevnější a silnější bude i světová fronta míru. Nechť vědí váleční štváči, že jejich jakékoliv dobyvačné choutky a provokace by narazili i u nás na hráz nezdolného odporu. Nechť vědí zrádci a agenti imperialistů, že náš sbor národní bezpečnosti a lidové milice zmaří v zárodku každé jejich spiknutí a pokusí o rozvrat. Soudruzi vojáci, příslušníci Sboru národní bezpečnosti a lidových milicí, buďte si vědomi svého velikého poslání ve světovém zápasu o mír, zápasu, v němž jde i o mír, bezpečnost a štěstí našeho lidu. Pamatujte, že vy jste předními obránci svobody a nezávislosti naší vlasti, za niž prolévali před 6 lety krev náš lid i hrdinská sovětská vojska. Zdokonalujte proto neustále svou vojenskou zdatnost a vojenské umění. Osvojujte si ještě lépe zkušenosti nejlepší armády světa, neporazitelné sovětské armády. Zvyšujte svou bdělost a ostražitost vůči nepřátelům lidu, špionům, rozvratníkům a sabotérům. Buďte ještě bystřejší, ještě pohotovější stráží našeho lidově demokratického řádu a naší výstavky. Ať žije naše lidově demokratická armáda, Sbor národní bezpečnosti a lidové milice, věrní to strážci naší lidově demokratické republiky a výstavby socialismu. A dnes, den oslav výročí našeho osvobození, nejsrdečnější pozdraví a poděkování našim osvoboditelům, slavné sovětské armádě, všemu sovětskému lidu a zvláště pak jejich vůdci, našemu nejdražšímu příteli, generalisimu Stalinovi.
historická zástava československých rudoarmějců. Zástava, která provázela naše první bojovníky socialismu do boje proti nepřátelům revoluce. Posluchači vysokých vojenských učilišť. Jsou nejmladší příslušníci naší lidové armády, žáci vojenských škol Jana Žižky z Trocnova. Příslušníci škol důstojnického dorostu. Dvacetistupy vojenských akademií. Školy důstojníků v záloze. Věrní synové dělnické a rolnické třídy. Ti, kteří prokázanými schopnostmi při výcviku dávají záruku, že budou dobrými veliteli naší lidové armády. A maskovacích pláštích jdou příslušníci nejmladší zbraně naší armády, výsadkáři. Modré stejnokroje oddílu leteckých dorostenců, spojenců slavných stalinských sokolů. Je královna zbraní pěchota. Její tradici vytvořila slavná husitská vojska. Její tradici obnovili českoslovenští rudoarmějci. Její tradici vysoko vyzdvihli nesmrtelní hrdinové od Sokolova, Bílé cerkve, Šaškova a Dukly. Thank you.
útvary pohraniční stráže, ostražití ochránci našich hranic. Jednotky Sboru národní bezpečnosti, pevná záštita mírového budování naší země. Ozbrojená síla mocné dělnické třídy, hrdinové vítězného února, lidové milice. Se blíží čelo mechanizovaných jednotek se slavnou zástavou 4. československé samostatné brigády v Sovětském svazu.